útočí na zónu A. Tahle prošla přímo skrz. Je po ní. Najděte další cíl. Zasáhli náš pás. Už dlouho nevydrží. Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. Útočí na zónu B. Připraven k vysazení. Vzali naše posily! Byli jste povýšeni! Zóna B byla ztracena! Útočníci získali čas navíc! Záloha je připravena.
Vozidlo opraveno. Naše posily. Připraven k vysazení. Přišli jsme o zónu C. Blíží se nepřátelský nálet. Připraven k vysazení. Úspěšně jsme ustoupili. Útočí na zónu A. Thank you.
útočí na zónu D. Povzbuzující záloha je připravena. Byla ztracena. Útočníci získali čas navíc. Dorazili naše posily. Dostali se k hlavním cílům. Náš generál dorazil na bojiště. Na zónu E. Nepřítel získal čas navíc. Je jako nové.
porazili naše posily. Mám cíl. Nevidím cíl. Těžký zásah. Dobrá práce!